Tak čo, to je Jirek Michal, vítám vás u 114. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle, jak jste již ještě možná poznali z názvu, tak budeme dělat takovou, dalo by se říct, takovou poloautomatickou farmu na poušny a, no farmu na poušny, spíš takový vyráběč poušnu, nebo já nevím, jak to nazvat, Potion Maker asi spíš to nazvu a budeme ho teda dělat, uvidíme, jak nám to půjde, pravděpodobně to nebude na jeden díl, ale nejprve vám teďka ukážu novinky, co jsem nahrál za kamerou, bylo jich poměrně dost, zároveň teďka asi už 3 týdny nevyšlo žádný video, jako by tady z nekoneční série, takže vám to půjdu teďka všechno ukázat, co jsem mezi tím v těch 3 týdnech dělal, poslední díl byl, jak jsme byli tenkrát někde tamhle v těch opuštěných dolech vzadu. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu 14. listopadu, 9:45 dopoledne a no, první věc, to už jsme dělali v livestreamu, je tam, že jsme pokračovali s tree farmou, jsme dělali střechu, já jsem tu střechu kompletně dokončil a teďka můžu v podstatě tree farmu prohlásit za hotovou. Můžu prohlásit za hotovou, dával jsem hotový screeny na Facebook, dodělal jsem ji nějak tenhle ten týden, myslím, že ve čtvrtek, takže... Tak jo, takže vám to skočím ukázat, jak to teďka vypadá. Tady to je první patro, to je teďka asi oblok zvětšený, původně ta země byla ještě oblok níž, to jsem tady takhle vyplnil, tady to vidět na těch dřevech, že vlastně tady to dřevo bylo vystoupíte pod tím sklem, ale teďka už není. Tak jo, čili to je první patro, každý čtverec je 8×8 bloků, takže můžete spočítat. Jinak, tohle všechno, co mě zbylo, hlína žádná a trvalo tady těch posledních 22, však víc, dřevo, co jsem natěžil v livestreamu, no tak to mě možná vystačilo tak na tohle, první patro, tady ty čtverce a možná jak na půlku tohohle druhého patra, těch čtverců, to je tak jediné, na co mi to dřevo vystačilo. To jsem natěžil livestreamu, čili jsem byl ještě těžit to a ještě skočím ukázat. Tady jestli si pamatujete, tady to bylo ještě minule zarostlý, a teďka už není, takže jsem to vytěžil, tady někde tady odsaď byly stromy. Ještě tady takhle dozadu a tamhle dozadu k řece k Birch Forestu, tady to všechno jsem musel vykácet. A už je to vyšlo, ještě mě dokonce něco z toho potom zbylo, ale bylo to asi jak inventář a půl ještě dřeva navíc. Tenice. Jo, tady jsou ještě zbytky, takže ty si vezmu, že ty potom rovnou odnesu do skladu. Nebo se tady vždycky budu moc nechat, takže tady takhle, tady jsou schody, tady je další patro, na těch patrech není nic zvláštního, všechny patra jsou řešený úplně stejně. To je takhle a ty čtvrce jsou vlastně nad sebou. Tady a tady jsme na vrchu, tady ještě koukám se rozrostla tráva. Tady jsem to vyplnil hlínou. A zapomněl jsem sem dát grassbook, čili až jsem to měl to být, tak jsem si uvědomil, že jsem sem nedal grassbook, tak jsem ho ten položil. Proto tady rozrostl jenom zatím takhle na 2. Ale možná to časem rozroste. Tak jo, že to je tree farma. Jinak ještě, taky jsem dával včera večer screeny, jsem večer asi 2 nebo 3 hodinky stál ještě u svý gold farmy, takže máme dalších tak gold bloků navíc. Tu farmu mám fakt rád. Tak, takže asi se můžeme jít vrhnout ten Potion Maker, ne? Viděl bych to tak, že bych ho chtěl postavit někde tady, jak ještě přednedávnem, když jsme v livestreamu zbořili potom tu slepičí farmu, tak bych to viděl, že by mohlo být někde tady. Tuhle česku cení kuřata, že ty si vezmu a česku dám pryč. Všechno teďka skočíme uklidit do skladu, co mám. A asi ho ještě malinko zasobit nemajka, že mi přijde, že to škuřbe, takže jasně, počít na tolik. Takhle bohatě tě bude stačit. Tak, takže... Hop, zavřít, hop, zavřít. Takže co uklidíme? Já si to dřevo možná i nechám, já mám rovnou využiju na stavbu, jenom si přiberu už nějakou břízu, že počká, že... Ach jo, i ten framey zase zmizely, já už to neřeším, takže... Vidíte, hlína. Nic, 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 nic. Takže všechno hlínu, co jsem měl, tak jsem zničil. No zničil, vlastně využil. Je tady máme poslední 22 trávy z tohohle. Jak tady už nikde nic není. Co tu máme? Čestku, vajíčko a chtěl jsem si přibrat dřevo, co? Tak, takže... Hop. Točíme sem. Tady je tuším to dřevo, jasně. Teďka nevím, který to je, myslím, že tady to? Ne, to je klasické, to chrčí smále jsem sletěl. Svrkový, břízový, to si klidně jsme tady těch 15 a... Nežím, jak to bude vysoký, tyjo. Já nebudu chtít vlastně dělat moc poušnu. To je třeba takhle ještě, čekejte, ještě půlku a třeba takhle. No. Sudej, počkej, pojď.
Ještě si možná přiberu nějaký smrkový, že to mě stačit asi nebude, že tak? Tak, ještě třeba... co ještě? Jo, tu čestku a ty kuřata uklidit, což je ještě opatroní, že? Co tady začínám orientovat? Postupně. To jsem chtěl, tu česku, ta je vlastně nahoře, protože tady je v dřevěných výrobcích, a to vajíčko, potřebuji se někde zbavit vejce. Tady to bude, vlastně, hele, vajíčko. Dávám si mi peří. A teďka jídlo, což bude prča, protože tady to zmizelo. Odhadnout, a tady je, kuřata to zrovna přežili, dobrý ještě. No to, kuřat už nemám málo. A česka tady vlastně nahoru, takže ještě se skočíme do horního patra, klidí dřevěný výrobek. Tady jsou drahý kovy v tomhle patře, takže jsem ne ještě. Tady to je. Tady jsou dřevěný výrobky, tak pojď. Čistku, čistku, máme tady nějaký čistky, máme. Máme to přes, máme to tak čistek. Tak jo. Takže jsme to měli a teda teďka se vrhneme do té stavby. Jo, ty topky jsem pustil. Tak jo, že jdeme na to. Už se chci ještě podívat, že říkám, jsme tady... hrozně dlouho odsadně natáčel, říkám, jsou to 3 týdny, poslední díl vyšel 26. října, no. Já si říkám, jestli tady něco je, není. To se už asi přepálilo, jsem to... Jo, to jsem vlastně uklidil v livestreamu, to, co se přepálilo z těch dolů. Tak jo, takže jdeme asi na to. Počkajte, já jsem si... No když vlastně dneska si postavíme jenom ten základ. Tady to trošku odtravníme. Tady trávy je tady moc. Tady to malinko odtravníme. Klidně vezmu i tady to pryč. Semínka. Semínka si něco celkem na prd. Takhle, tady to třeba i skopnu tady tu část, ano. Ten tráva se teďka bude hodně hodit. No spíš i hlína, to je jedno. Prostě cokoliv. A tady je to trošku přirozený. OK, takže ještě torčiky. Ježiši Kriste. A to budu ničit takhle ty torčky. Takhle. Ještě možná tu betu dáme pryč. Ukažte, jak to vypadá teďka, kolik je tady místa. A já snad musím pát z výšky. Tady se půjdu vyspat, protože už se blíží noc. Už zapadá sluníčko. Takže uvidíme. Psi štěkají. Jo, hele. Tady farma nemůžu jít ani tu už. Můžu. Tak je jedna z prvních cedulek. Další úkol splněný. Už jenom zasáhne, to už udělám za kamerou. No, to já si myslím, že možná místo takový bude stačit. Já tady mouchy moc velký. Ještě jak trošku kopnu do toho kopce, on to vůbec vadí nebude. Teď se skutečně vyspat, kolik je? A už by to mohlo jít. Krumpáč budu muset opravit, co ještě? Lopatka ta ještě chvilku vydrží. Sekirka je v pohodě, meč taky, luk taky, takže akorát ten krumpáč. Popřípadně ještě třeba tu lopatku trošku a to už je takový trtek jenom. Jasně, ještě tak můžeme udělat za kamerou nebo ke konci dílu. Já když na tím tak přemýšlím, jak já si nejmu musím kopnout do toho kopce, protože já bych potřeboval aspoň... Kolik? 25 bloků na dílku, třeba jsem mi takový osobitý design toho pouštnul, že... Dejme tomu, že třeba dva dáme cestu, a že jedna a dva, takže tady od toho, to je počítat, takže... Já se ho vykopu. A jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm... Počkejte. 8, 9, 10, 11, 12... Počkejte, to poměl. Ach jo, to je nejhorší na tom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Nahoru a doufám, že nejsem ve vesnici. Vypadá to, že naštěstí ne, kam jsem se prokopal. No, ještě můžeme tady něco nahoře třeba klidně postavit. Tady oni byl vánoční strom někde tady v těch místech. Tak jo, že tady to odkopeme, tady to všechno. Když ty vodě tady asi zasáhnu do brinčmajdu, to se mi moc nelíbí. Tak. Určitě odkopnu tuhle tu stranu. Páč, tady nic není, takže to klidně můžu.
Dobré. Samo. Kytky, nevím, proč tady sbírám ty kytky. Takhle, stejně tady to všechno musím se odkopat, že ještě tady to. Takže ještě tady ta vrstva půjde. Potom nějak zarovnáme kopec. Není se pizza. To je to nějak nahlas, to mi přijde. Kde jsou bloky tady na jasno. No, to je lepší. Není to lepší? Co řekněte? Jo, poslední dobou ten, tady ten svůj svět úplně přetvářím, jo, tady kopu jeden kopec za druhým. Si to vezmete vlastně, u tree farmy jsem ten kopec docela brutálně zmenšil. Tady ten kopec docela zmenšil, takže jako... Docela velký změny tady poslední dobou dělám tady na tom světě. Jo, tohle ty tady chci nechat, to si možná spíš označím takhle, hop. A přemýšlím, se to malinko neposune, si to musí přímo tady, já to... Možná malinko posunu, já to nech... udělám tady. Počkejte, až to je... Třeba tady od toho, tak aby to bylo, je to ještě až prostředek, počkejte. Takže to je ještě až prostředek. Asi jo, takže tohle to zrušíme. A tady teďka ten kopec uděláme jenom trošku přírodně, pozor. Ne, takže ještě tady tu stranu. Děláme to trošku přírodní a la Minecraft. Tady je takovýhle prostě. Tady tohle tady taky skopneme, protože to tady nepřekáží. To už je moc. Takhle, hop. Tohle tady klidně nechám, ten jeden blok, ten tady ničemu nevadí. Skopneme teďka tady ten zádek. Co je to bude taková sranda tohleto? Takhle třeba... A ještě jsem musel uskopnout tohleto určitě. A nemám rád, když to takhle levituje. Část kopce, že hop? No, ještě tady to, co? Tohleto stejně musíme skopnout ještě, tak pojď. Hop, takhle třeba tohleto pryč. Tady naopak vrátit blok. Kaše, ten kopec vypadá teďka? No? No, to není moc přírodní tohleto, to je takový okrajní, ale... V rámci možností třeba ještě můžu odkopnout tady to trošku, hop. Jak by to vypadalo takhle, ukážeš, tak se to může kdykoliv vrátit. Hop. Tak když to prostě uděláme úplně... Razantně, tak to bude prostě když tak takhle, to vůbec nevadí podle mě. Přemýšlím třeba mít cit jako třeba Pedro, když zarovnával ty kopce ještě dřív. To se mi jako hrozně líbilo. Takže občas bych si přál ten cit prostě mít. No. Takhle, dejme tomu. Pryč. Ježiš, ono to je zase tohleto. Až to zaroste, tak já to tady vlastně musím nechat, ale tím pádem ještě odpravníme tuhle tu část. Ty trošky sem potom nějak vrátí, nebojte se. To osvětlíme ještě. Kytky, já nechci moc sbírat ty kytky, protože mě to zase zabanuje inventář akorát. Ale zabanuje, to je špatný slovo. Špatný výraz. Ne špatný slovo, ale špatný výraz. Zabanovat inventář. I zablokuje inventář, je to. No, se pojďte takový humblbostí. Oxine Daisy. Tady to by mohla zekir použít na sledeště divisko, který má tak hrozně rád. Tak dojíst. A teďka vlastně to musíme vytyčet, že potřebuju břízu. A jak to vlastně chci mít vysoký, kolik já chci dělat těch poušnů? Já chci dělat... kolik jich chci dělat? Tady hrozně vadilo vždycky. Kolik já chci dělat těch poušnů, takže určitě awkward poušny, takže to je jeden, potom to je night vision, druhý water breathing, nebo jak se to jmenuje, prostě to dechání pod vodou, třetí a slunce dobrý a tady byl ten čtvrtý, jo, regeneration, čtvrtý, čtyři poušny a každý tam byl potřeba dva bloky, jakoby u něj mezeru, takže to je 4x2, což je 8 bloků, to mně přijde nějak málo. To mně přijde kurník fix málo, čiže já tam udělám klidně každého mezeru 3, a bude to vlastně 12. 12 bloků potřebuju pro výšky.
Tady takhle dejme tomu, že... Ale vlastně dole to nebudu chtít mít 4, no ta 3. Tam to budu chtít mít aspoň třeba 5. To by bylo 5 a... 12, takže to je 17. Ale já to udělám třeba 18, takže... 18 bloků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 a dřevo mě nevíde. No to je pěkné. A tě to tolik neublíží, i tohle to je humánnější. A já si skočím ještě pro břízový dřevo. Tohle to by mě nevystačilo ani na druhý sloup. Ještě potřebuji 18 a mám muset být 14. Otevřít, dobré, díky. Ono to aspoň stačí na ty dva, že by se to, že mě to prostě vyšlo. Takže dřevo je v druhém patře, hop. A potřebuji birch planks, takže... Přiberu klidně tohleto, je mi to jedno. Hop, a jdeme zpátky nahoru zase. Tak jo. Jak dlouho točíme tady ty přípravy? 15 minut. Prostě dneska to budou takový jenom přípravy. V příštím díle budeme dělat... V příštím díle pochopíte, co jsem teďka počítal, podle mě. Když to dobře půjde a stihneme to tak, jak to mám naplánovaný, tak v příštím díle pochopíte, co jsem teďka počítal těma blokama. Tak jo, od tohohle vlastně mu potřeba 16, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Wow, to mi je. No, vypadá to, že jsem ve stejný úrovni, tak pojď zase peru dolů. A zase 16 na tu stranu, takže doufám, že mi to jde k tomu kopci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, laguje se to, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ach jo. Kačávo těch 10, hop, 40, 40, takhle. A jíka jsem ještě uklikat 14, 15, 16, to já doufám, já se radši spočítám ještě jedno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, sakra blok. 1, 2, furt je nějak na hlas. Když jsme to zesílili takhle, razantně prostě. Teďka to je kolik? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kdy jsem zapomněl, kolik to mám? 18, co? 17, 18. Já to bude 18. Až to mě ten kopec nevyšel, obok, kurník fix. Opitomej blok. Já teďka vlastně musím na úroveň tohohle, což je tenhle blok, ne? Jo, tenhle blok. Já se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Stejná vejška, cirka ano. No a těchto těch 54. Myslím, že jsem jich teda získal víc, měl jsem něco kolem 40. Kajek, a to jdeme spojit zase. Klasický design, takže takhle uděláme obvod okolo. No, obvod okolo, jdem na to. A teďka ještě, než se potom skočíme vyspat, tak zruším tamhle ten grassbox, co tam je dole, že ten už tam vlastně není potřeba. Ten byl jenom takový orientační bod, abych měl. A už tam teďka ani potřeba, že už tam je zbytečný. Borně, tady to vyšlo, že jdeme sem. Ježíš Kriste. Já to srandu, ne, že se takhle překlinknu prostě úplně. A? Vím, že je noc, ale já chci nejdřív udělat tady ten obvod, pak se teprve skočím vyspat.
Mně zbývá stěna půl zhruba. Stěna čtvrtu čtečka. Tak, takže to je bylo takhle, že jdeme pokračovat dál. Hop, hop. Tak, máme to. Peru, zrušit blok. Skočí si pro dřevo. Dobré, díky, díky. Možná jsem tam ještě mohl udělat provizu... Ne! Tady se kytky spály, že bych je hodil do výpalovny. Asi jo, ale nevydrží to podle mě moc dlouho. Šup, spát. To, další velká stavba tady. Potom my se ještě postavíme tam někde na kopci, třeba u stromů. A můj tady místo zaplněný. To by mě zajímalo, kde budu stavět. Jako tady je dost možností, kde stavit, třeba dáme takhle v záju, tady za tím kopcem, je potom ještě hodně velký plání, když jsou. Ale jsem to mě vždycky rád, že jsem takhle na všechno viděl, aby se dalo říct. Je tady na kopci a potom se dá samozřejmě stavit třeba ještě i tady. Ty jsi těsně jako je kvůli těm. Už tam jsou dva. Chlapci, proč se bugujete takhle dolů hrozně? A jakhle ještě hodně víc tak kde stavit, ale... Je tam ta nevýhoda, že vlastně... Jak bych to řekl? Že prostě na to nebude už potom vidět z té rozhledny. To je ta nevýhoda, že už na to potom nebude vidět, to je taková škoda. Jasně. To je problém, se kterým jsem nepočítal. Tady to zatím nevadí, tady to. Horší bude, že tady zase do webu musou upravovat ten kopec, že jo? Tady z té strany. Takhle třeba prostě. Jak to vypadá? Víš, to je hrozný. Takhle to prostě musíme celý opravit jako teďka. Troška, že to nevyšlo, tyjo. Jeden pitomej blok prostě. A to je zas moc. Dřevo, prostě uhlínu tady. O, to zaroste. Dřevo zpátky. A uděláme to tady to. A, došlo, takže další tak. Doufám, že mi to vyjde. Bolně, tady to nepřekáží ta točka. Bál jsem se, aby tady ta točka teďka, když jsem na to koukal, že jsem běžel. Jako by tam náhodou nepřekážela, dobrý, vyšlo to. Takhle a tady budu muset stanovit prostředí, takže to je kolik, takže to je, jsem říkal, že to je 16, takže to je... 8. blok bude i prostředek, což je... 8. blok musíme napočítat, že to je... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tady? Je to možné, že by to bylo tady? Asi jo, co? Je to možný. Já se teďka chci na něco podívat. Na nějakých blokách mám vždycky ty dveře položený. Tady to je na písku. Na čem to je třeba tady? A je to bude na tom smrko... Ne, tady to je na trávě. OK, uděláme to taky na trávu. Teďka jsem si vytyčil dveře. Kdyby to někomu z vás třeba ne... Kdyby to někdo z vás nechápal, co jsem teďka udělal, jak jsem si vytyčil dveře, takže... Takhle, skočíme si ještě projet dveře. Do skladu. Měl bych jich mít podle mě dost. Nebudu ani zavírat, zbytečný. Máme nahráno třeba 20 minut, ještě chvíli. Tady je dřevo dole. A třeba jedny dveře, prosím. Dveří máme dost, takže hop. Jedny dveře, děkuju. Co jsem je? No. A jsem je jenom nedal na jiný slot v té čestce. A dobrý, mám je v inventáři. Tak, uvažuji si tam neudělat dvojitý, jo, že mám dvojitý. No, ale když tady jsou třeba taky jednoduchý. Ve slepičinci jsou taky jednoduchý. Já udělám jednoduchý kašu na to. Ještě mi ty dveře. Díky. Teďka tohle.
Klasický prostě takhle rám kolem dveří. No když mám ty rámy všude, tady třeba není. A já snažím jak zachovat ten svůj design prostě. Tady není, protože tady bych se nepršel, díky tomu, že tady vstupu na slep. Ty těch slepic tady je. Nějak se bugujou ven holky. Tady je ten rám. To ještě by mohlo být, ještě tam vlastně vzadu jsou budovy, takže že tam se skočí a mrknou. Ne! To se přesně váží, zaučím tady do té vody, pitom. Já jsem to věčko uklidil, že jsem ho tady vyhodil k těm holkám. Už těch slepic tady mám moc. Já bych asi redukoval. Jsem dozadu se skočí a mrknu, jestli mám ten rám kolem těch dveří všude. Nebo jestli tam je sklo. Co tady? Rám. Tady na něj není, koukám sklo. Už tady to je vůbec jednoduchý to sklo. Už tady je jenom jeden řádek toho skla, můžete mi to někdo říct? Tady nejsou dveře vlastně. Tady je rám kolem dveří. Tady zase není rám kolem dveří. OMG. Tady vlastně dveře ani nejsou. Kolik je tady vůbec zvířat zase? Ečko 490, no výborně. Ok. Já tam ten rám nechám. Ale nevzal jsem si sklo, že se teďka rovnou skočím ještě pro sklo. Vytěčíme sklo. Zase klasicky takhle dvouřádkový. A zase nemůžu běžet, jo. To nějak rychle. Hop. No, potřebuji sklo a tady vlastně jako nefix kam tu lidi, mám kousíček od té stavby, baráku, ten lezu sem, proč? Co to je? Poušť dole, co mám vůbec pouště, nic. To je poušť nahoře, takže sklo nahoře, že. Já ti zaberu tady to, pravděpodobně mě to stačit nebude, jak se znám. Vždycky si vezmu méně než potřebuju, ale zatím mě to stačí bude. Takhle. Kračujeme dál. Tam taky samozřejmě uděláme nějakou podlahu, třeba ze stone bricku. Ne, já vím, z čeho tam uděláme podlahu. Jej, to bude pěkný. Já vím, z čeho tam udělám tu podlahu. Hej lidi, to se vám asi bude hodně líbit. A je to materiál, který jsem tady ještě nepoužil. Hej, to bude pěkně, já už vím, z čeho tam to podlahu udělá. Hej, to bude dobrý, to bude hodně dobrý. To bude moc dobrý. A se pryč. Takhle. Dřevo, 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 tady. Počkat, já jsem tady tu dělal blbě zase. Ale zkoukám asi bude noc. Myslím mi, že se snívá. Bo, ne, já jsem jenom zdá. Já jsem tady to vlastně udělal blbě, blbě. Já jsem tady to říkal, že to bude 4 vysoký, co? Že ještě jeden, takhle. Ještě jeden. A na tom teprve bude dřevo, aby to bylo ty 4. Počil jsem to. A nikdo nemůže říct, že ne, až to mám natočení, to nám vždy zaznamená. Ne, on mi tady to nevíde, to si děláte srandu. Koní fix nemohl to vyjít. Teďka teprve bude dřevo, tak jdeme. Tak já mám takový osobitý způsob, jak to dělat, takže brzo asi poznáte, brzo to. Ale mě bude tak záležitost tady to na dva, na tři díly ještě. Spíš na ty dva, protože mám, že by mě to tak ty tři díly mohlo zabrat. Určitě to v příštím saveu už budete mít. Příští save, dneska je 114. díl, takže ještě 6 dílů a bude další save. Takže a určitě jako můžu vám už teďka slíbit, že to v tom saveu budete mít, tady tu stavbu, stejně jako tree farmu. To je jako docela podobný, tam je porodnice a tree farma. Jsou taky dost podobný budovy, když takhle na to koukám. Zvláštní.
Je, já ještě nemám osvětlenou střechu, jo, ještě musel svítit střechu. Co jsem to chtěl teďka? Teďka to mám ty čtyři. Teďka jsem tady udělal klidně takhle, ještě jeden řádek toho dřeva. Možná spíš ještě dva. Takhle. Představit si to má vždycky, tady to je jenom, tady to je jenom taková skořápka. Tak, a nevíde mě dřevo. Už to vidím. Při té spotřebě. Budu rád, že dodělám tady ten řádek. Dobře jsem to dal. Já natočí na skoro 30 minut. Teď mě na stopkách bylo 30, takže... Viděl bych to, že to dělám tady to, tady ten řádek, vlastně, ale... Ne, poslední nějakýhle kousíček. Takže skočíme se vyspat. Potom se skočíme pro dřevo, dodělám tady to a bude zřejmě konec dílu, tě. Dneska to bude takový spíš přípravy. Tak já to spíš nazvu něco jako přípravy na poušně, nebo něco takového. Uvidím ještě. Co ještě? Aj poušen místa. A někdy si dáme tady to, ale nejdřív budu muset postavit tady to. Proč tady mám přijde, že je taková divná tma? Přijde počky. Kolik je tady? F3, je to jen BL, 10. Přijde, že je tady takový tma, tak šup. Jedna točka. Dvě točky, dobře. Se nezbázní. Na. Tady je takový, ještě mi přijde, ukáž. F3. Taky 10. Šup. Je tam 14. No teda, tady to bude hustá stavba. Tak pojď spát. No, tak, skočím si teda pro to dřevo ještě, pro nějaký drtek. Dělám tady to a bude to. A co jsi vzpomněl ještě, že uděláme jeden úkol. Ještě teďka ke konci uděláme ještě. Tam ještě přidám tady tu cedulku hnedka využiju a uděláme na ní další úkol, takže. První zepšilo to dřevo. No, to je všechno, co mě zůstalo už. Dřevo, zase budu muset někdy těžit dřevo. Uvidíme, jestli to nedáme zase někdy jako livestream. Plánu třeba na pondělí teďka, že jsem dal livestream, ale ještě jsem to pořádně nerozhodl. To ještě tak ještě natočíme informačku. Natočím informačku. Jestli bude nebo ne. Když nebude, tak žádná informačka taky ne, ale když by měl být, tak natočím o tom ještě informačku. V tom streamu. Stream. Aby mě dělat streamy. Tak jo, tady to rychlosti doděláme jenom. To je rychlovka, hop. A dokonce mě ještě 4 dřeva zbyly. A já teďka ještě dokutoval v hlavě. Ten úkol a vůbec, že tam chci udělat, tak tam dáme tu cedulku už. Ještě mi cedulku. A když to se mi smazala, tak si tam dáme hnedka se připíchnout zpátky, takže pozor. Kam to dáme třeba, kam sem, takže... A teďka uvidíte, co mám na hlavě. Postavit. A já nemám psát. To. To. Je, tohle je hudba, která hrála tenkrát, když jsme se taky nebyli hledat vesnice v survivalu. Když jsem se uchnil portnul k té dobré hoře. Tohle je hudba, která zrovna hrála. Tak to si nechám ještě. To vzpomíná, jaký to bylo, když jsem se k němu portnul k té hoře, udělal jsem si screen. Kámo, pěkný 3. července. To.
To nejde dát. Omlouvám se, ale to jsem musel. Na ten díl hrozně rád vzpomínám. Tak jsem taky dával tu scénku s tou horou i na Facebook. Já mi se líbí telefon. No, však už to jdu ukončit, jak vidíš. Já zakopu tady to, to už tady je tady od té doby, co jsem stavěl tu rozhlednu, takže já to jdu zakopat, hop. To je tady ještě od té doby, co jsem stavěl rozhlednu, že jsem si tady nějak z nějakého důvodu tížil hlínu, nevím proč. Stejně jako tady ten krafták, ten tady nechám, ten mě tady nevadil. Tohle mě tady už hrozně dlouho vadilo. Konečně jsem to mohl zakopat. No, mohlo by zaroste. Já jsem to mohl rovnou udělat trávou, ale já jsem zrovna po ruce hlínu, jak se to udělá hlínou. To je úplně jedno. Hlína nebo tráva. No a ty na to je drsný, ty taková stavba tady. Tak jo. Tak jo, jak já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za schyutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, tyjo. Dneska jsme udělali docela velký kus práce, jak vidíte, jak jsme vytečili a už začali se stavbou tady naší automatického potion makeru, já tomu budu říkat prostě potion maker. No a ještě abych to teda zrekapituloval, jak budu chtít vyrábět celkem 4 potiony, čili to znamená awkward potiony, ty základní úplně, potom Night Vision, Regeneration a který byl ten čtvrtý? Jo, Water Breathing. A přemýšlím teďka nad tím, že místo možná Regeneration si budu vyrábět Fire Resistance, ale to ještě uvidím. No nic, tak to je jedno. Tak jo, já vám to ještě jednou děkuji za schytnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tady zapomněte o hodnoty, rád si vaše hodnocení přečtu a zase někdy u dalšího videa, tady z dnešní nekonečné série, to už bude díl 115. Ahoj.